Jsme tady, boys! Puerto Rico! Vynikává! Jake si koupil nějaký nový, úplně extrémní auto. 1000 koní, ty vole. Žijeme len raz právě tu a právě teraz. Kámo, tak to jsem ještě nikdy neviděl, aby v Miami takhle pršelo, brácho. To je asi nejvíc hardcore bouřka, kterou jsme tady měli a my za 2 hodiny letíme tryskáčem do Puerto Rica, takže tohle might be my last video, boys. Vítejte z lidi. OK boys, takže teď jedeme k Jakeovi, je to 25 minut a na letišti máme víc za hodinu, takže uvidíme, jestli to vůbec stihnem, brácho, ale Abby by byla ráda, kdybychom to nestihli, protože ona se strašně bojí lítat, když prší. Yeah, it's raining. Ne, ta bouřka tam ještě někde číhá, brácho, já uvidím. Já ji uvidím. I'm scared. Wow. Ale jo boys, Jake lítá do Miami tak jednou do měsíce a vždycky si tady pronajeme nějaký random Airbnb, takže teď uvidíte jedno z nich. Let's go. Kleba, man. Kleba. Netflixíš? Oh, you're flexing today. Damn, what a fit, bro, what the... Tak jo, borci, tady to máme. Jakovo, vole, Airbnb krásný. Zase to vypadá jak, vole, barák z Minecraftu. Všechny ty baráky tady v Miami už jsou tak strašně moderní, že už je to prostě obdélník nebo, vole, čtverec. Jako asi je to nice, no já nevím. Co si o nich myslíte, brácho? Je lepší panelák nebo barák? Hey man, how are you? Hey, I'm good, how are you? Are you excited to go to Puerto Rico? Dude, I'm so excited, that's where I live. Yeah. Are you ready? I'm ready. I'm so excited to see your car. Oh, you got a new whip. MGR, right? I still need to find a jump for it. I want to jump it. Oh. Whistling Diesel style. Whoa, what the fuck? Brácho, Jake si koupil nějaký nový, úplně extrémní auto, nějaký monster truck. Prý to má 1000 horských koní, vole. Prý to má 1000 koní a hledá na to nějaký skokánek, aby mohl přeskočit jeho druhý auto, takže uvidíme, jestli na konci toho videa tohle vůbec uvidíte, ale snad jo, brácho. Pro ty z vás, co už dlouho neviděli Rolls-Royce, tak tady máme Rolls-Royce Cullinan, jo, masážní křesla krásně, stars in the ceiling, závěsy máš, wow. A takovýhle bílej, celkem hnusnej, not gonna lie, interiér. Mariánku, já za to nemůžu. Že nevím, brácho, no, já kdybych si vybíral Rolls-Royce, tak si asi nedám černobílej interiér. Podle mě to je hezký. Ale... někomu se to může líbit, no. Co si o to myslíte, brácho? Au, kurva. Jestli ještě jednou řeknu v tomhle videu brácho, tak mě můžete dát facku, až mě uvidíte někdy. Brácho. Já jsem si kdysi na těchto Starbucks hajzlech čistil zuby a spal jsem v autě. A teď jsme na cestě do tryskáče, boys. Bro, our car is breaking down, I don't think we can make it. Boys, takže zvládli jsme sem dojet celý, auto nevybouchlo, ale nezní to moc dobře. Máme tady nějakýho automechanika, co by věděl, co s tím je, podle zvuku, a? Rest in peace, boy, rest in peace. Doufám, že aspoň tryskáč bude v pohodě, brácho. Tak jo, boys, letíme do Puerto Rica. Puerto Rico.
Puerto Rico, first time. Oh, tohle je Utah Lairdam, boys. Jakeova nová přítelkyně asi. Chodil spolu nějaký týden, takže uvidíme, jak dlouho tady tenhle vztah vydrží. Ale co si o ní myslíte, boys? Je to lepší než Julia Rose? Utah je nizozemská rychlobruslařka, jo? A na internetu se o ní říká, že je to nejhezčí ženská atletka. Vole, já nevím mluvit, kurva. Chápete, co se o ní říká? Puerto Rico. Woo! They like our beer. Tak jo, boys, a klasicky tour tryskáče, jo, tady máme záchod, stojím tady, mám 1,85 m, úplně bez problémů, nemůžu stát, ale víš co, prostě brácho, máš tady hezký zlatý umyvadlo, celkem nice záchod, co se bude, dávám tomu tak 7 z 10. Potom, co ty dveře otevřeš, tak tady máš nádhernou crew tady na šuť, Abby, tady šéf, kuchař Byron, fotograf Ari, nejlepší brácha, vole, Jakea, asistent Marcos, Jakea, nejlepší ten, vole, co natáčí na světě, tam je Jasper, tam Brandon, Jake a Utah, nejlepší krasobruslařka na světě, brácho. Já pořád říkám, že to krasobruslařka, ale je to speed skater, já nevím, jak se tomu říká, ty vole. Rychlobruslařka. Rychlostní bruslařka. Skoro 1000 km za hodinu, to chceš. Caesar salát s proteinem, ty vole, a hodně salátu a tady citrónek tady máme, boys, a chleba, malý chleby tady máme. Bro, little klebas. Little klebas, mini kleba, mini kleba. Bro, no, come on, stop. My víme, že jsi král chleba, ale tohle nemůžeš dělat prostě, nemůžeš krást lidem chleba, bráku. Vždycky, když vytáhneš malý chleba, tak prostě out of nowhere, vole, Wild Jake Paul appears a chce snažit se to ukradnout, bráku. Fakt jako nejde takhle, vole. Bro, what the fuck is going on? To je z Bahamas, borci, ty vole, tam jsou Bahamy a... You wanna go? Až bez... Boys, a jsme v Puerto Rico! Jsme tady, boys! Puerto Rico! Wow, teď nás čeká hodinová cesta k Jakeovi. Jakeovi, bájce. Do Dorada. Teď jsme tady přestali na letiště, ale jedeme do Dorada. Dorada. Oh. Let's go run. Hned potom, co jsme přijeli k Jakeovi, jsme se jenom obuli a hitnuli náš 10-kilometrový běh. Nikomu z nás se nechtělo, ale borci, život se odvíjí od toho, jak se zachováš v situaci, kdy se ti nechce. A můžu vám říct, že chápu, proč je mistryně světa. Protože takovým tempem, jako běhá ona, to bylo něco neuvěřitelného. Hned ráno, jak vstanem, tak jako první věc vylezu ven na předzahrádku, podívám se okolo, řeknu si, jak jsem se sem dostal a dám ice bath. Vana, normálně napuštěná studenou vodu, má to nějaký 2-3 stupně. 3 minuty se tam v tom čvachtám, pak vylezu ven a medituju 10 až 20 minut na slunku. Soustředím se nad tím, jak dýchám a snažím se ovládat svou mysl. Potom až jdu k počítači, kde si sednu, odepíšu všem na Hero, jo, odebírejte mě tam, prostě tam všem odepisuju. A naplánuju si tak nějak svůj den a zjistím, co všechno v ten den musím udělat. Potom už je na čase jenom do sebe kopnout nějaký ginger shot a jde se do gymu, boys. Brácho, tohle je ten trak, o kterém jsem vám říkal na začátku videa, tohle je ten trak, co má 1000 koní, brácho. 1000 koní, ty vole. Ten Jakeův novej truck je tak strašně hlasitý, že ho teď chcou vyhodit z toho neighborhoodu, kde bydlí. Ale boys, nás to teď nějak nesere, takže skočili jsme do auta a jedeme do gymu. Je to 5 minut cesty a dneska odjedu celý tělo s Jakem, protože ještě má daleko od zápasu, takže jedeme normálně full body. Teď tady Jake se doprotahoval a my jedeme dom na snídat se, na si vajíčka, na si protein. A trošku chillovat, boys. Přece jenom je pátek. Woo! Wow, look at that. Is there beans? That's nice. Film this. Do that dance you do. What dance? Oh, yeah. Let me see. Oh, whoa!
Boj, jsme tady ve vodním parku v Puerto Rico, brácho. A dneska tady jsem poprvé, takže jdem se projet, boys. Tady máme, boys, Lazy River. Come on, give me some. You guys racing? He's the fastest in the world. Alright, fine. Alright, race. Alright, go, go, go! Kdo vyhraje, brácho? Kdo to bude? No, yeah. No way! Kámo, čím to na tu palmu tady? Holding on to dear life. No, tady jsou vlny, brácho, jo? Boys, a teď už máme hlad, tak jdeme tady do Dorado Beach Resort. Brácho, tohle je ta nejlepší hot tub v celém Dorádu. A hnedka tady vedle toho, tady v tom, je studená voda, je to cold plunge, která má asi 5 stupňů, takže tady jste horké vody, jste výřivky, skočíte do té cold plunge, pak zpátky pro krviště, taky prostě, vole, všechno je tady dokonalý, brácho, very nice. Brácho, vidíš ho, jak se tam chilluje v 6-hvězdičkovém rezortu, brácho. Day. You want some coffee? My name is Jake, by the way. Scott, nice to meet you, bro. How long you been around here? Oh, no way, me too, like same block. A couple of years. Večer už jsme jenom chillovali a u večeře jsme si pustili, jak Logan je tam v tom WWE, jo. Neuvěřitelný, kámo. 80 tisíc lidí v tom stadionu v LA sledovalo Logana, jak prohrál. Na večeři máme jenom protein, jo, žádný carbs. Bro, shut nice. Bro, stop. That's not even kleba. No, seriously, bro. Bro, no, bro, stop. Wasting food, bro. Tady máme hranout. Tak jo, tak tohle mám na večeři, no, boys. Very nice. Boys, dobrý ráno. Máme tady další den v Puerto Rico. Začneme den volejbalem. Pěkně workout, 45 minut až hodinku. Pak skočíme do oceánu. Jake je teď na masáži, takže on tam za náma pak přijde. A teď si jdem zahrát trošku volejbálek, brácho. Končil to remízou, boys. Zkusíme teď do bazénu a pak jdeme do oceánu. Hnedka tady vedle beach volejbalu máme swimming pool, boys. Ty lejka odběr, brácho. To je fakt důležitý. Je teprve 11 hodin ráno a už máme za sebou 9 kilometrů nachozených. Kámo, já doufám, že tady z toho videa jde pochopit, jaký krásný vibe v tom Puerto Ricu je. Prostě jen tak si zakopat s borcama pod palmovýma stromama. Jak se rýmovalo, ty vole? Zakopat si s borcama pod palmovýma stromama. There you have it. I'm your host, Brandon Amato. Today's influencers, we have John Weatherington and Abby Marinick. Is that just the cutest thing you've ever seen or what? There you have it. Jake Paul comes and ruins the shot. Video. Fuck you! Jako vždycky, šéf Byron nám dělá ty nejlepší jídla, co jsou, brácho. Mua! All those muscles, bro. Okay, all those muscles. Okay, bro.
Hele, borci, ty vole, nejlepší věc, vy normálně si nakrájíte ovoce, dejte ho do mražáku, nejlepší snack, který vám vydrží díl, než kdyby to ovoce nebylo zmražený. Akorát to ty vole trošku jak zmrzlina, pokud máte dobrou představivost. Takže 10 z 10 borci doporučuju. We need to end the rumors. Should we end the rumors? Are you guys doing it? Insta official. Done. Oh my god. Oh my god, we did it. Where did she go? It's a new magic trick. You post a picture with Jake and your bitch disappears. Yes. Bráko tak teď posunuli svou první fotku a Juta zmizela. Nikdy v životě neměla hejtra, není na to zvyklá, bráko. That's it, boys. Jakoby toho ještě nebylo dost za ten den, tak jsme hitli s Jakem další běh do posilovny, kdy jsme odjeli zase full body workout. A pak se Jake dozvěděl o tom, že jeho soupeř podepsal finální smlouvu a zápas je ready. Yeah, today is a good day, I guess. Hi gentlemen, great news. Please find attached the fully executed LOI containing Nate's signatures. So Nate and I are both signed to fight. Stop. Fucking play! Back. We was hanging off Parkway. How the fuck we on Park South? This quarter mile of my driveway. Got money coming in five ways. I ain't slept in like 5 days. I just landed in the UK. Had to switch rich for the time change. Throw the lifestyle, nigga. Oh, boys. Jsme tady, boys. Kámo, není nic lepšího, než když v tomhle světě najdeš tu svou crew, ty svý kámoše, se kterýma pak můžeš dělat úplně cokoliv a je to pořád ta stejná prdel. Tady tyhle momenty jsou fakt úplně dokonalý a na ně nikdy nezapomenu. Ale už pomalu začalo zapadat slunko, tak jsme vyjeli zpátky k nám do baráku a pak jsme jeli checkoutnout tady novou bowling alley, co tady postavili. A jsme tady zpátky v Miami. Hele, tohle video editoval Roman a tak to vyzerá timeline tohto videa. Pretože John Kenny poslal celý footage, tak povedal, že... Ani s tým editováním sa nemusíš tak srát. Ja nechcú, aby ti to zase zabralo, víš co, proste niekoľk dní editování. Vôbec sa s tým nemusíš srát, jo. Jenom proste z toho vem nejaký top zábier a zdar. Timeline, ktorú volám... Vôbec sa s tým nemusíš srát. Každopádne iba malý heads up za asi mesiacom naspäť v Puerto Rico, kde s Johnom chystáme videá o editovaní, takže bude celá séria o tom, ako editovať, takže sa máte na čo tešiť. A keďže je to už skoro rok, čo som editor Jakea Paula, tak aj ja mám pre vás pripravený content o strihaní pre jedného z najväčších youtuberov na svete. Takže sledujte naše socials a za mesiac sa vidíme už v Puerto Rico. Johne, doraž to, brácho. OK. Hele, díky Romane, díky boj, že jste se dodívali až do konce, dejte odběr, dejte like a vidíme se u nějakého dalšího videa. See ya.